Koncem léta 2006 jsme vyšetřili skvětou týden dovolené a vypravili jsme se na pobřeží New Jersey, kde má být pěkně. Vypravovali jsme se už v sobotu, ale nakonec jsme vyjeli až v neděli, neboť jsme v sobotu ještě odpočívali doma. Stavili jsme se po cestě na party do New Jersey, kde byli kluci z práce, kde jsme si zahráli nohej bálek, ping-pong, pobyli v bazénu, pokecali s klukama, něco pojedli, popili a přijeli na první noc do Seaside High, do hotelu. Potkali jsme tam Čechy, to byla ta fotka předtím, kteří tam pracovali v těch obchůdkách přes léto jako studenti na brigádě. Večer jsme stavili na této lávce kolem oceánu, kde byly obchůdky, atrakce a různé zajímavosti. Tak jste trávili první den dovolené. Se balíme na dovolenou. Balíme se na dovolenou. Medinko, jedeš na ma? Nejde. Dětko, zbalení. Všichni zbalení. Já ještě nejsem zbalení. Jsi zbalený? Jiná hodu kamerovat hokej. Ty už jsi zbalený, proč? Řeknou, že je tam někde šmíruju, ne? Co? Ha? Co? Řeknou, že je šmíruju. Proč mám natáčet? Co mě dělají? Co? Se zblázní. Bordel? Dobro. Víš? Máme nábytek tady. Musíme dodělat nábytek. Už balíme naše autíčko. Máme malé. Ono to moc nevleze. Stromy rostou do nebe. Víno z klacku. Kurky. Rajčata. Plevel. Jeden velký plevel. Teď teprve jedeme. Sáru. Te, jdeme, tady s tebou? Obě vyšli. Jak čumy. Mě víš, že se něco děje. Kde Matias? No hraje. Co hraje? No co asi hraje. Co je? Proč jsi taková uzývaná? Jsi ho spala nebo co? Marťas! Budu hrát tenis celou bůh. Chci koupit čaj? Ne, na pumpě nemají dole. Dole jedem na pumpu stejně pro benzín. No ty se odtěpeň a už to jede. Huš. Oni jsou víc znovu. Tak pojď, já si spolu. Stavej.
Nebo už kameru má prichystanú. Pano. Ty vole, to už vydal. Nechaj si to sám. Kde jsou ty snídaně? No však teďka tady na té ulici, se podívej, tam máš ty, ne. A tu kouli chceš jít? Jsi se zblázním? Pojď se pojď, co mají na snídaní tam. Se fotí tam. To je jak, se, jak jsme se fotili v tom, ne? To mají radost, že aspoň robí spolu. Já si to úplně jak je včičela. Ta úplně oči, no. A co jsi přišel? Ty vole. Já jsem přišla jenom ty vole, to je. Ne, já jsem ty vole, to není možné. Člověk byl napitý, najezený, si doma. Tak co?
vodu. Proto máme sebou to. To si máš lepší dát lemonád. Ono totiž víš co, zítra tady možná tolik lidí nebude, Květo. Dneska je vlastně neděle, rozumíš? No, kamčo, proč, jako? Ještě furt můžou jít domů a... Já mám to, sprchový gel, jestli chceš. No já vám, že tady je šampon, ne? Nevím. Tady šampon není. Kde jsou věny? Se sprchovým gelem si můžeš mít hlavu, ne? Druhý den dovolené jsme strávili tím, že jsme s Květou sešli ráno projít po lávce kolem toho oceánu, kde jsme se procházeli den večer předtím. Bylo nádherné slunečné ráno. Počasí krásné, stavili jsme se na kávičku, tady toto byl vodní park, který byl těsně u oceánu, toto byla starobylá restaurace, která byla snad 100 let stará. Toto je náš pokoj, z kterého jsme ale museli odejít, protože byl volný jen pro jednu noc. Martin strašně toužil po kolotočí, tak jsem se s ním šel svézt na několik kolotočů, ale bylo mi strašně špatně. A tak jsem přenechal tu pernamentku Kamilce, která se s ním dotočila do té 6. hodiny, dokud měli platné vstupenky. Večer jsme se strávili na večeři do italské restaurace, kde bylo hodně dobré jídlo a strávili jsme tam asi 2 až 3 hodiny. Toto je náš druhý hotel, kde jsme museli přestoupit z toho prvního.
jde o to, že tak jak ty říkáš, ne, on u nás bydlí, chodí k nám spát. O, to má hadicu s vodou, jo? Aha. Ale já musím připomenout těm klukům, ať koupit tu hadicu s vodou. Na vodu. Že co? Nevím, jak to kontrolujou, ale to máš třeba 3 hodinový admission. Že to... No? Come over here, buddy. Takže se to netočí do velké. Co to nikdo nejde?
No. Já už jsem grgal a už jsem... Že co? A byla jsi na všem jednou aspoň? Na čem jste nebyli? Na takové, to je... $20? Takové jemné. To máš šrimpy? No. No co, někdo ti to čohnul? Vlastně, kdo by chtěl takovou, já nevím, aby se nikdy neukradla spodní právě. Vypere, ne? No, dobře, ale... někdo mohl mi ty plavky vyhlédnout v obchodě, někomu se mohl jindy být a věděl, že je máš asi zrovna. Dobře, ale... Než jsme přišli z večeře... Vytaželi ocas mezi nohama. Tak dostal pes, tak byl nadržený. No nadržený není, když je dolů. Jak to nevypadá, to vypadá, že to jde nahoru, nech to, co dělá mu to, urveš mu ocas. Neurvu ho, přišiju, ne. Třetí den jsme začali zase procházkou kolem oceánu, stavili jsme se do našeho na kávičku, kde jsme si dali kávičku a měli jsme tam počítače, protože tam byl dostupný internet, takže jsme si přečetli novinky, bylo krásné počasí. Toto už je snídaně, která byla v ceně hotelu, na kterou jsme šli později i s dětmi. Tady toto je na pobřeží, kde jsme se loučili vlastně s tímto městečkem, neboť jsme odjížděli do dalšího. Toto je to další městečko, to je Ocean City v New Jersey, kde byla opět tato lávka kolem oceánu, ale ještě nádhernější obchůdky, kouzelné restauračky, kde se dalo posedět, krásné minigolfy a spousta dalších zábav. Ale tímto městem jsme jenom projeli, neboť jsme chtěli do toho třetího, které se jmenuje Wildwood, kde jsme chtěli zůstat už trošku déle, aby jsme pořád jenom neputovali. Toto je ještě pořád ta lávka v Ocean City. Toto už je náš hotel Wildwoodu, který byl velký problém sehnat, nebo celé město bylo víceméně plné turistů, protože bylo konec letní sezóny a všechny hotely byly obsazeny. Takže jsme měli velké štěstí, že jsme jeden poslední sehnali. Platíme opět kolem $150 za noc, tentokrát bez snídaně. Toto už je ta lávka v tom Wildwoodu, kde jsme šli večer na procházku. Tam jezdil takový vláček, který byl vidět před chvílí. Toto je vodní park, který je přímo u oceánu. Takže sklouzače, kde vidět na oceán. Večer jsme tam byli projít. Bylo nádherné teplé počasí, ale u oceánu bylo trošku chladno dětem a květě. Takže jsme šli zpátky na hotel si lehnout a spát. Šoutíčku. Jsem si ho dobrý sám. Ustaj!
Dali jsme do Ocean City, New Jersey. You are dead. No, that was in the shit. I thought I started. Tady je to super, že máš ten park přímo v tom centru. No. Tady je ten golf přímo, taky vidíš to? Ne? To máme jenom nahoru parkování. Vidíš, to mají ty desky, co měli ti kluci. Kde jsme? Asi to měli dva minuty. Thank you.
on šel? Na pizzu. On šel na jídlo? Mhm. Kdo mu to zubil? Zpátky k autu. Jdeme na kolbočo? To nám chodí nohy? Já nevím. Nahoře to kolečko. S tou páčkou. Nedělej zoom, já nechci, abys to zoomoval. Jeli nahoru? Doleva a potom zpátky tou cestu. Co? Chceš jít do té trojky nebo ne? Ta trojka vede už do toho hotelu, ne? Ne. Jsem tam pím, pěknu tam pím. Už jenom mluvím.
paprka začíná svítit. Nic teda? Tam je jedno. Tam. Jo. Tam vedle je hned jedna další. Tam jsme se mohli pojat. To je čtvrtý den dovolené, strávili jsme ho lenošením u bazénu a teprve večer jsme se vypravili. Toto je náš hotel, toto je náš pokoj Kamča s Květou, víceméně spolu leželi buď na hotelu nebo u bazénu u vody. My s Marťasem jsme blbili, byli jsme si zahrát tenis, plavali jsme v bazénu, já jsem byl párkrát v oceánu se podívat, zaplavat si a zasurfovat si na vlnách. Toto je Kamča, která se snaží skákat šípku. Tady vidět, že jsme byli asi 100 metrů písečné pláže daleko od oceánu. A toto je večer, kde jsme šli do letního kina, které bylo přímo na pláži. Nám to připomnělo staré časy, kdy jsme chodili do letního kina v Ostravě. Jsem si měl nafilmovat hladové nás, tak jsme byli úplně... A teďka jak je každý už... On se už mám kouž byš... Jiná na osobu? Teď byš šla spát. Hrajeme 2 hodiny tenis a Květa si ani nepřevrátila ze zad na boku. 2 hodiny, 2 hodiny jsme byli pryč se vším všudy. No. Bez tak se někde najet, bo si zapomněl z kopača. Marta. Co? Ale to byla, teďka si zapomněl kopača.
Pojedeme do toho bazénu, ne? Ty vidíš, kolik tam je lidí? No a? Čekám tam bazénu ty... Běž, honem, tě filmuju. Běž nahoru. Co? Běž nahoru, honem. A co ty? Já vím, no. Však on nemá ještě. No nemá, no. Moc 180 není. Jdeš na ten záchod? Já už jsem byl. Já už jsem byl, dvakrát jsem říkal. Jdeme do letního kina. 6 lidí v kině. Já chci do první řady. To je 5. den dovolené, vypravili jsme se s Květou ráno na procházku kolem oceánu, kde jsme viděli delfíny, kteří plavali asi snad 20 nebo 30 metrů od pobřeží. Vypadalo, že bude zataženo, až karedě pošmudne počasí, ale nakonec se to vybralo a bylo opět nádherné, teplé, slunečné počasí jako každý den naší dovolené. Strávili jsme víceméně celý den zase u bazénu, lenošením a u oceánu. Teprve k večeru jsme se vypravili do nejbližšího městečka dalšího, které bylo Cape May. Je to na samém jižním cípu New Jersey. Takže byl oceán všude kolem nás. Nádherné městečko s nádhernými domky, restauracemi a obchůdky, kde se dalo opravdu chodit a procházet. Více než 2 hodiny jsme tam strávili. Pak jsme si dali velice dobrou večeři v dobré restauraci. Všem nám moc chutnalo, tak jsme si tam poseděli. Bylo sice hodně lidí, ale bylo to fajn. Tady je to jídlo. Všichni jsme se nacpali až k prasknutí, tak jsme se šli ještě projít kolem pobřeží, aby jsme trošku do toho ze sebe dostali. Už byl večer, stmívalo se, obchůdky se rozsvěcovaly. Tady to je hotel, který byl nasvícený jako z pohádky. A pak jsme s Martinem šli na minigolf.
naše autíčko. Co to máš? Delfína koušeš do hlavy? Se nestydíš? Jdeme na pizzu? Tak pojďme tou uličkou, co jsme přijeli tam do toho, do té restaurace třeba, ne? Co to je venku? Já musím zítra zavolat na Ferinu, objednat lístky. Máme napsané, že je lepší objednat, abys nahoru se nedívil kor v sobotu, víš? Protože mi nikam nevíš. Co? Tady je krásná ulička. Dívej se. No právě, tak pojďme se ještě projít, ne? A jak si potom jí nesplatilo to? Zkusila zautit. Že se nám dali nějaké píle moje slovo. Hezké to tady je, ne? Ale zase byl problém, kdybychom měli hotel bez bazénu. Pojď, nemáš pěkný bazén. A motel. Tady máte zmrzlou, hrdě si. Ne. Pane mami, říkám, že tady nejsou žádné pěkné motely. Bazénem. Tady to asi má i jacuzzi možná. Máme teď pět na restaurace. Aha. Thank you.
na něj ještě nezahrál. Dneska si asi zahrál. Už jsi na dovolené. Vidíš tam? Už asi budu hrát. Ale nevím, že nejde o to, ale jde o to, že bude aj s tebou, aj s Kamilem. A minule taky mohla. You book it one, can I get $2,000? Oh, Ten tady tenhle. Ten. Teď zkusím přijít. Ten je krásný, ten je takový fakt plážový. Pojď, tady je pěkný hotel. Aspoň vidíte, kolik je takových pláží po Americe, to jsme teprve... Ježiš, ten je krás. 150 mil. 150 mil od New Yorku. Hunten House tady ten, že? Nebála by ses? Ten je krás. Člověk. No to byl pěkný. Ne, ne, ne. Pojďme, mám jich světilka. Ať u nás ještě nikdo nenavolá. Neboj se. Šestý den dovolené jsme se rozhodli, že si půjdeme koupit kolo, takovou čtyřkolku, na které můžeme všichni jet, protože po té lávce se do 11 do rána dalo jezdit na kolech. Po 11 už byla jenom pro pěší vyhrazena, takže jsme strávili 2 hodiny ježděním po té lávce a po okolí na kole. Odpoledne jsme já s Kamčou se šli projít na jetsky, $65 za půl hodiny jízdy, ale opravdu to stálo za to, byl to báječný zážitek. Měli jsme jetsky, které bylo pro dva, takže chvilku řídila Kamila, chvilku jsem řídil já. Květa s Martinem na nás čekali na břehu, protože jim to připadalo hodně nebezpečné. Ale my jsme si s Kamčou zařádili. Při zpáteční cestě nám jetsky vypověděl motor, takže nešel nastartovat, takže nás museli odvést lodí zpět po břeží. Večer jsme grilovali u hotelu, kde byl grill, takže jsme si grilovali a poseděli jsme si u před hotelem. Aby jsi řídila, nebo budeš někde sedat. Co? Aby jsi řídila, nečo měla po tváka. Jeďte dál, za vám přijdu. Jeďte dál. Mommy. I don't know what we're doing.
Tatíka a kamča jdou na dětsky a my tady s mamkou sedíme na dupě. Není to nuda, už tady čekají dostouhu s těma dostma. Je nějaký problém s dětský. Říkal teďka, že jsem blbej. Jsem mu to řekl. Jak to, že Kamča jede, a ne on ne? A jak? To jako... Jedou.
takže oni teď přišli na lodi, nemají jetski. A udělali něco blbého. Se jim to vyplo. Já z toho nic moc neměli. No, půjdu ještě jednou a my tady budeme čekat jak dlouho. To je super. Ježíš, to je bez tak ten pes, co tam ho nechali utratit. Měli pudla černého, ne? Jede. Škoda, že není cítit, jak to voní. Voní. Tam čumíte? Na Ivču. To mám nohy, že? Chyba návol. Ona by jí neměla ukazovat, že hodí psy. Hej, daj pozor. Sedmý den dovolené jsme se rozhodli dovolenou trochu zkrátit, neboť se nám všem stýskalo po domově a chtěli jsme si užít ještě domácího pohodlí. Takže jsme se rozhodli, že jenom přejedeme trajektem z toho cípu New Jersey, z toho Cape May, kde jsme byli předevčírem, do Delaware, kde jsme měli ještě poslední městečko, které bylo takovým výletním městečkem. Toto je, když jsme čekali na odjezd lodi, toto už je naše loď, kde na palubě bylo i naše autíčko. Bylo to asi 30 nebo 40 km kolem hodiny, trvala jízda z konce New Jersey do Delaware. Toto už jsme v Delaware, v tom městečku, kde byly opět krásné obchůdky kolem oceánu, kde se dalo procházet, posedět, popít kafe. Stavili jsme se tam na dobré jídlo, věděli jsme, že máme kousek domů, zhruba asi 3 hodiny jízdy autem, nebyli jsme nikde daleko, takže jsme si to užívali až do konce, až do večera. A opravdu kolem 10 hodin večer jsme byli zpátky doma. No toč. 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 Můžu vyhodit ty vaše vršky od těch polívek, Ročo? Jo. Thank you.
Saharu. Dávaj bacha, jak přijde Marťas. Marťas nevnímá. Je ti už jedou, víš? Oni jedou tam a pak jsme byli kolem pobřeží, víš? Takhle, a my jsme byli tam vlastně... Rovně jsme byli my, ne? No to jelo kolem nás, jsem ti to ukazoval. Jela ta loď kolem nás, jsem ti ukazoval. Kolem pobřeží jela. Ožrala. That's why I need to get
Nechal si dělat manikuru. Tak ní, já myslím, že jdete do toho. Kam? Ona ne. Ale kam mají? Proč? Říkal, že na tady, ne? No ale ještě brně jdeme na boardwalk a pak půjdeme. Než půjdeme domů, tak dáme sem si jídlo. No já si moc času. Thank you.
vždycky to. Nasranej taťka. Pamatuješ si na pouti, kdy bývali také piva a to se lízalo? Pivečko, no. No. Your last Christmas. Your last Christmas.